My se nacházíme zrovna na čtvrtém bloku naší licence UEFA trenér mládeže A, která se zaměřuje teda na trenéry a trenérky naší, řekněme, elitní mládeže ve věku od starších žáků po, řekněme, celou dorosteneckou kategorii až po juniorku, nějaký ve věku nějakých 21, 23 let hráčů, tak aby jsme připravovali trenéry a trenérky právě pro toto prostředí, aby v něm mohli nějakým způsobem vykonávat tu práci co nejvíce efektivněji. Další možná zajímavostí je, že zrovna během tohoto bloku my máme návštěvu z UEFI, zástupce ZIRA panelu jménem Chris van den Hagen, který zároveň působí jako vlastně vedoucí vzdělávání Belgické fotbalové asociace, který nás přijel nějakým způsobem hodnotit, jak pracujeme na licencích, jakým způsobem ty licence vedeme, a dostaneme na to i zpětnou vazbu, která věřím, že nám pomůže do dalších měsíců a let v tom, jak budeme naší práci dělat. The purpose of the visit is an evaluation visit for the coaching convention of UEFA. So to explain it in a very short way, is in the coaching convention there are a description about the quality criteria for the different levels of coaching licenses, and just I come to visit the FAA to have a dialogue with them about their challenges, about their evolution, how things are going, and how they can optimize their coaching courses. Most important thing is it should be reality based. So in the course, the participants must be working on topics of the reality of the game, so that they are prepared to the work in the clubs. So everything they learn here, they should be able to just to transfer it to their club environment. And another important thing is it's not like making a copy of the school situation, because most of the adults, because they are all adults, they don't want to be in school again, probably because of bad memories about school experiences. So it's creating an adult learning environment, and what is the difference? They all come back, they all come in the course with a big experience of football. So it's about exchanging their experiences and learning from each other and getting back to the club and being a better coach and helping the players to develop in the best possible way. My presentation will be about decision making, and football in fact is it's a brain game where you need to have some technical skills, physical skills, but the main thing is the decision making. And the decision making is made here. This is the motor of everything we do. Tento blok je třídenní, většina našich bloků jsou tři dny, takže jsme tady teď středa, čtvrtek, pátek. Kromě interaktivních prezentací od našich lektorů nebo zahraničního lektora nás čeká spousta skupinových prací, třeba analýza, zrovna jsme dneska měli ráno analýzu hry naší 21. národního týmu společně s kolegama z reprezentačních mládežnických týmů, kteří přišli se ty diskuze a analýzy zapojit. Takže tam vlastně jde o to, aby studenti dokázali analyzovat hru, řekněme v tomhle případě soupeře, na kterého potom připravují trénink a mikrocyklus svého týmu, tak aby právě mohli na soupeře nastoupit dobře připraveni. Poté se bude přenášet vlastně všechno, co tady nějakým způsobem vypracujeme i na hřiště, kde menší skupina našich studentů na základě analýzy a přípravy tréninku povedou trénink s reálným týmem na hřišti, který samozřejmě potom budou sami a i ve skupině hodnotit.